140 speciálně označených kol se ve druhém pololetí letošního roku objeví v přerovských ulicích. Zaparkovat je bude možné na 40 místech. Zkušební provoz sdílených kol se znakem města má trvat rok a půl. Rychlá, levná a především ekologická přeprava po městě by mohla odstartovat od července. Půjčení kola na prvních 15 minut bude uživatelům poskytováno zdarma. Za každou další půl hodinu pak zaplatí 25 korun. Cyklostojany pro sdílená kola budou sloužit i ostatním kolařům, kteří budou moci své kolo do stojanu bezplatně odložit.